Při tom příjezdu bylo jasný, že se jedná o nějaký ten podnik, co nám bylo řečený, hodně lidí venku, všechny složky už tam byly najetý, valil se kouř z té chodby a spousta lidí, takže klasický chaos. Už v tom vstupu bylo vidět, že těch osob je tam hodně, jsme si hodili lano, aby jsme se tam nestratili a začali jsme prohledávat ty prostory. To je to takový jako nepříjemný pocit, protože de facto jdeme po tmě, vidíme tak maximálně 10 cm před sebe, i když máme rozsvícené baterky. Když někoho najdeme, tak ho vlastně musíme vzít buď do náročného prostě a vytáhnout ho ven. Byl to požár diskotéky, jeden vstup, takže ty lidi, ta sebereflexe těch lidí je se schovat. Takže byli zalezlí na záchodech, za barem, v těch místnostích, kde není to ohrožení. Vždycky jsme byli ve dvou zasahujících, tak každý si vzal jedno a vyvedli jsme. Diskotéky jsou především problémy s tím, že tam obrovská koncentrace lidí na malém prostoru. První věc je to, že lidi si nespojují diskotéku s nějakým nebezpečím. Že? Lidi se tam jdou bavit, lidi se tam jdou radovat, lidi si jdou užít večer a nějaký to nebezpečí je pro ně až v poslední míře, čím by se vůbec ten večer chtěli zabývat. Nikdo z lajků, z normálních lidí, pokud použiju tohleto slovo, nepřemýšlí nad tím, když někam přijde, zdali tam jsou dostatečně dodržený požární předpisy a tak podobně. Nikdo z nás na to asi nekouká, ani abych pravdu řekl já, když přijdu na diskotéku, tak nekoukám, jestli jsou tam rozlišení hasicí přístroje. Každý návštěvník, ať už navštěvuje divadlo, nebo je ubytovaný někde v nějakém hotelu, by měl rozhodně sledovat to, kudy se z toho prostoru může dostat v případě nějakého požáru. A u těch podzemních prostorů to platí obzvláště v tom, že tím mým příchodem vysleduju aspoň to, kudy můžu z toho prostoru nejrychleji odejít. V podstatě to nikdy nevznikne skoro technickou závadou. A pokud to vznikne technickou závadou, tak si toho někdo rychle všimne a v podstatě to nemá žádný velký následky. Ale velká většina případů je použití třeba zábavní pyrotechniky, svíce, hloupost lidí, odhazování nedopalků někam na sedačku a tak podobně. Já jsem byl i na koncertu a v životě jsem nezažil větší tlačenici než tam, kdy jsme vlastně byli namačkaný jeden na, jako člověk na druhýho a několik vlastně pater právě v těch, po těch schodech a trvalo asi hodinu, než jsme se odtamtaď dostali ven. Dokázal jsem si představit, že kdyby v tu chvíli se tam něco stalo, začalo hořet, nebo kdyby někdo jenom spanikařil a začal křičet dole, že se něco děje, tak jak by ten DAF vlastně začal fungovat nějak automaticky tou panickou reakcí a mohlo by to vlastně vést k mému ohrožení. Takže od té doby já třeba dost, když někam jdu, tak přemýšlím nad tím, kde je vlastně únikový východ.
Domnívám se, že každý člověk dokáže docela jednoduše pochopit to, že když si doma zapálí světlici nebo si doma rozdělá oheň, takže tím zvyšuje riziko požáru. Prevence, pokud ten člověk nemá zkušenost s něčím podobným a nezabývá se touhle problematikou, tak si myslím, že nemá šanci jako prevenci nějakou predikci. Já osobně do takových podniků nechodím. Kdo je na place, kdo je uvnitř klubu a hlídá tak nějak chod, kdo kontroluje, jestli se během 4-hodinový show něco neděje? Nikdo a nikdy. Já bych prostě do sklepa, kde se dělá nějaká show, kde je velký počet lidí a má jeden únikový východ, a který je ještě s mřížema, tak já bych tam prostě nešel. To je problém organizátorů, provozatelů. Přece to není takový problém tam prostě vzít jednoho člověka, nazýváme to požární hlídka, který to bude hlídat. Já bych právě to nezužoval jenom na požár. Ono se může stát v dnešní době nějaký neuvážený odpálení nějakého dělobuchu, a to může v současné situaci, jak jsou lidi nabuzení, vyvolat takovou paniku, že se ty lidi ušlapou u toho jediného východu. Panika je jenom znásobení strachu. To je vlastně, říká se taky panický strach. To je pocit ohrožení, to znamená pocit strachu z toho, že zemřu nebo že se mi něco stane. Pro ty lidi je to velice stresující prostředí, protože na ně působí jak ten požár, tak současně na ně působí ten dav. Oni se s tím velice těžko vypořádají a velice těžko s tím dokážou sami pracovat tak, aby se zachovali tu chladnou hlavu. Podvědomě se snaží o to zachránit sami sebe. A panika vyplývá, nebo panika má několik kořenů. Jedním tím kořenem je nedostatek informací. Je dokázaný, že pokud člověk ví, má informace o tom, co se děje a proč, tak tu mimořádnou událost zvládá úplně jinak, než když je bez informací, než když neví, co se děje. Jsou prostě lidi, kteří mají tendenci v ohrožující situaci zareagovat tou individuální panikou, ale ta se liší od té davové paniky. No, ta davová panika je specifická v tom, že je to silná reakce na nějakou potenciálně ohrožující situaci. Vlastně vyvolá obrovské zděšení v těch lidech a oni mnohdy ani neví proč. Je tam právě to, že se nakazí od někoho, kdo stojí vedle nich, a oni jenom tím, že vidí, že se začne chaoticky hýbat nebo vidí zděšení v jeho tváři, tak se nakazí tím zděšením a vlastně reagují potom, ten dav reaguje ve vlně. Jo? Přenáší se ta panická reakce dál a vede vlastně k obrovské potřebě utíct z toho místa, kde cítím to domnělý nebo reálný ohrožení. To úskalí je v tom, že my jedeme někam, kde vůbec nevíme, co nás čeká. Při každém velkém zásahu je vždycky takový úvodní zmatek, úvodní chaos. A hlavně nevidíme, co je vevnitř, nevíme, kolik je tam lidí, nevíme předběžně, na co se máme připravit. Je iluzorní si myslet, že přijedete k velkému zásahu, který takhle někdo zvládne jako velitel. Nikdy. Po přijezdu na místo velitel zásahu musí velmi, velmi rychle zhodnotit, o co vlastně jde. První, co je, vytěžit co nejvíc informací třeba od lidí, kteří už se dostali z klubu. To, že se lidi vrací do toho místa, odkud prchali, kde byli ohroženi, to souvisí s tím, že si až následně uvědomí, co se vlastně stalo, a teďka jim začínají docházet ty důsledky. Teď si uvědomí, šel jsem se sestrou, s bráchou, s kamarádem, kde je, nevidím ho venku. Pokud počítáme s tím, že jsme někoho evakuovali, vyvedli, zachránili a dostali jsme ho ven, a on si vzpomene, že tam má mobilní telefon nebo že tam má bundu a v ní peněženku a chce se vrátit, protože v tu chvíli on je nějakým způsobem pod vlivem třeba alkoholu a chce se vydat dál, tak nám tam běží zpátky a pro nás je to zase další člověk navíc. V první
řadě je důležité si říct to, že většina lidí nezemře přímo na požár. Ona nezemře na to, že by přišli do kontaktu s tím plamenem. Obzvláště to platí u těch sklepních prostor nebo u těch uzavřených prostor obecně. A většina těch lidí zemře na to, že se nadýchá těch zplodin hoření, případně těch zplodin hoření v kombinaci s tím horkým kouřem. Je potřeba si uvědomit, že z 1 kilogramu plastu, který jsou všude, vznikne 1600 litrů jedovatých látek. Čili to je zahoření jednoho odpadkového koše vygeneruje takové množství toxinů, že to stačí na usmrcení několik nádechů, můžou se usmrtit z toho několik lidí. Takže hlavní nebezpečí při vzniku požáru jsou jeho splodiny, kouř. Ten kouř se chová tak, že je velmi horký a je u horní části prostoru. Ideálně prostě lehnout si na zem, protože u země je za první nejnižší teplota, která člověka nepřehřeje. I hasiči se plazí, v podstatě lezou po 4 a hlavně tam je ještě určitá viditelnost. Dobrý je držet se při zdi, při stěně. Jednu ruku držet na zemi po 4. Jednou rukou si sát na zeď a pokud zachováte klidnou hlavu, tak i kdybyste obešli celou tu místnost, tak jednou byste na ty dveře narazili. Ovšem, realita je taková, že zabloudit můžete i v bytě 1+1. To se stane i profesionálním hasičům, že na místo do dveří se dobývají do skříně a jsou schopni se tak dlouho do té skříně dobývat, až jim dojde vzduch a udusí se k zemi a při stěně. Je to asi jediná možnost, jak přežít. Na prvním místě jsou vždy lidský životy. To znamená, ty hasiči, kteří přijdou na místo, se budou zabývat v první řadě vždy tím, aby zachránili všechny ty osoby, které v tom prostoru zůstaly. To je prioritou. O tom je celá hasičina. Adrenalin stoupá, stres stoupá ve všech, nejen ve velitelích, i v posledním hasiči, který je tam poslaný. Ale ono v tu chvíli, ač to zní možná trochu paradoxně, není úplně čas přemýšlet na důsledky. My neovlivníme ten časový úsek od toho prvního telefonátu do příjezdu první jednotky. To si můžeme říct naprosto bez debat. A ten časový úsek je naprosto zásadní a rozhodující. Protože během toho se ten požár dál rozvíjí, dál vznikají ty splodiny hoření, dál ty lidi jsou tam v té panice, dál se snaží dostat ven. Ta psychika přímo v průběhu těch prvních minut, prvních 10 minut, si myslím si, že je trošku stranou. Ono to pak dolehne, samozřejmě na každého z nás, na hasiče, na velitele, jestli to třeba neměl dělat jinak. Když my přijedeme na místo ve chvíli, kdy už ten požár je v takovém rozvoji, a že se dá předpokládat to, že opravdu ty lidi už v těch prostorech můžou být mrtví, ať už ušlapaný, anebo to, že se udusili těma splodinama hoření, a tak tohle to už nejde zařídit. My dokážeme oživit člověka, který už umřel. Hasiči, policisti i záchranáři jsou primárně zaměřeni na to, aby pomáhali druhým lidem. A to je to, co se snaží v těch krizových situacích. A ve chvíli, kdy se dostanou do situace, kdy pochopí, že už pomáhat dál nemůžou a že vlastně s tou situací nemůžou nic udělat, tak to v nich vyvolává velkou frustraci a bezmoc, protože oni tam jsou od toho, aby pomohli. Určitě je to stresující i pro ty zasahující hasiče. To můžeme tady jmenovat velitel zásahu, který samozřejmě celý ten zásah řídí a na základě jeho rozhodovacího procesu ten zásah nějakým způsobem probíhá. A všichni ty velitele zásahu se snaží o to, aby ten zásah proběhl co nejlépe. A je to taky jeden z nejtěžších momentů v rozhodování velitele, který rozhoduje nejenom za sebe a za svůj život, ale rozhoduje a zodpovídá za životy ostatních hasičů. A často se musí rozhodnout, že už ty hasiče třeba do hořícího domu nepošle, protože je příliš velké riziko, že oni sami by tam zemřeli. Jemu se klidně tomu veliteli zásahu může stát to, že uvnitř té diskotéky bude někdo z jeho rodiny nebo dokonce jeho nějaká dcera nebo syn. Taky se mi párkrát v mojí praxi stalo, že jsem přijel na místo ještě v době, kdy probíhaly záchranné práce a kdy tam byli příbuzní. A v určitou chvíli
jsem musel udělat rozhodnutí, kdy vlastně těm příbuzným oznámit, že už nemůžeme tomu jejich blízkému pomoct a že už ho zachránit nemůžeme. A vždycky to byl velmi náročný moment, i nejenom profesně, ale i lidsky. Rozhodnout se, kdy teda a jakým způsobem tohleto těm příbuzným oznámím. Thank you.